Dobrý večer vám přeju. Právě jsem zapnul nahrávání. Již před nahráváním jsem se přesvědčil o tom, že mě teda je dobře vidět i dobře slyšet. Tak vás tu tedy vítám. Dovolte mi, abych se představil. Jsem Ruda Weigl z Mladé Boleslavy. Do Skyway jsem se dostal prostřednictvím mého kolegy v 9 hodin večer na R10 dálnice mezi Prahou a Boleslaví v květnu 2016. No a to, že mě společnost Skyway změnila život, to mě změnila. A společně s dalšími aktivními lidmi tady v České republice spolupracujeme se společností Skyway jako jedna z obchodních společností s názvem Skyway Capital. No a dále samozřejmě ukazujeme tu alternativní dopravu k té dnešní infrastruktuře, která už je vybudovaná, která stojí, buduje se také, ale co si budeme povídat, sami to vidíte, že i v dnešní době ta autodoprava, železniční doprava, letecká doprava, tak začíná mít i takové své úskalí. Tak to bylo mé představení. Já bych i se zmínil o tom, že mám tady takový nějaký program, který máme a provází nás každý měsíc, po kterém mám takové zajímavosti, ke kterým věřím, že se dostanu v průběhu takhle mé prezentace, že se k ním ne do domluvím s nimi. No a tak nahrávání máme. A tak, jak je ten základní obrázek, že budoucnost startuje nyní, tak pro ty klienty, nový partnery, kteří tohleto uvidí třeba ze záznamu nebo z archivu, tak je to tak, že pro ně startuje teď právě, v tuto chvíli, protože se na to budou koukat třeba poprvé. Tak pro ně to je úplně nový poznatek, nová informace, nová investiční příležitost, možnost, než kde jakákoliv, na kterou my teď v tuto chvíli, v dnešních dnech, v současnosti narážíme třeba i v rámci bankovnictví, pojišťovnictví a dalších produktů, které nám ten náš systém tady produkuje pro nás pracující lid. Tak já si tady vezmu střelku, jo, už ji tady mám, tak a jedeme. Tak po levé straně tady teď už jsme tak nějak zhruba v polovině. Zrovna dneska má náš kurátor pro Českou republiku Milan Trečka, tak má přednášku v Praze. Další akce je 23. webinář kurátora České republiky pana Trečky. 24. mám já v Přerově přednášku. 25. mám já webinář opět. 26. má kurátor pro Českou republiku pan Trčka v Trutnově přednášku. A ta poslední a pro nás, věřím, nejúžasnější akce, která přijde, tak je naše podzimní konference v Brně, kterou tady teď v tuhle chvíli vidíte a je 29.9. Je to neděle v hotelu Sono. Určitě je důležité tam být nejen stávající investoři, ale i s novými partnery a klienty. Určitě je vemte. Jinak jsou i takové interní věci, které ještě teď dolaďujeme,
A tady vidíte kontakty, které tady jsou. Takže se začíná registrace v 10 hodin. V 11 by se mělo začínat, plus minus tak kolem asi 4. 5. hodiny, podle toho, jak ten program bude nabitý, zajímavý s našimi informacemi, tak se určitě doptejte, zeptejte, třeba tam je i informace pro nové, úplně opravdu nové klienty a partnery, že se tam dá, že je tam, řeknu, nějaká ta výhoda pro tyto nové členy. No a abych to i úplně vystupňoval, tak tady vidíte, že je to obrázek z naší SVC kabinetu na webové stránce, to znamená všichni investoři, kteří jsou a mají tuto profilovou stránku Skyway Capital, tak tady v událostech, když si rozkliknete, tak tam jsou konference a tam je přímo uvedena naše podzimní konference i s obrázky a i s programem. Jinak pro, řeknu, investory, stávající členy, klienty, partnery, je to za 600 korun a jak říkám, určitě si byste si našli kontakt jak na mě, tak i na ostatní lidi, kteří tam se hodlají přijet. Určitě to zvažte. Program, řeknu, bude velmi zajímavý, nabitý. Myslím si, že poslední konference ve Voroněži v Brně se nám povedla velmi. Bylo tam, tuším, že 70 lidí. Tak my bychom teď chtěli tak kolem té stovky, 110, 120, 130, 140 lidí, kteří by jsme velmi rádi uvítali tady v tento den 29.9. Tak určitě to rozešlete, dejte tu informaci všem. Jinak samozřejmě můžeme přivítat i lidé z druhé obchodní společnosti pod jménem SWIG. Máme společný cíl. Tak, abych i představil našeho podporistu v Moskvě, který je pan Igor Lucevič, s kterým já jsem se poprvé i s Dášenkou jsem se s ním potkal na Ecofestu 17. srpna, tak určitě tento pán už vám někomu z vás třeba volal. Takže je to tento pán, je to podpora z Moskvy, běžné normální otázky řešící, co se týče Skyway projektu. A můžeme se i sleda s čím, s nějakoukoliv prosbou se na něj obrátit. Jinak to telefonní číslo máte přímo na vašich webových profilových stránkách Skyway Capital. Tak, teď blíže k naší dopravě. Říkáme, jsme globální multifunkční dopravou nové generace, takzvaně čtyři v jednom, protože řešíme jak osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a i nákladní dopravu. A tady, jak vidíte z reliéfu krajiny, tak se dáme umístit do jakéhokoliv údolí, koryta řek, nad bažinami, nad rybníky, nad řekou, přes hory. Už jsem dneska i viděl na Facebooku jednu velmi zajímavou zprávu z prostředí lyžařského střediska. A bylo tam takové slovenské, čo skoro to možná uvidíme i v našich nebo v blízkých krajinných oblastech kolem vysokých hor, co se týče naší celé republiky. A kdo za to může, kdo je duší celé té technologie a autorem, tak je Anatolij Eduardovič Junický, vědec, vynálezce, vizionář,
po celou dobu, řeknu, své životní kariéry, inženýrské, patentové, vynálezcové, nebo jak to nazvat, tak vlastně došel prostřednictvím nás, došel ke splnění svého snu. A já vlastně to moje rozhodnutí k připojení se k této společnosti, tak já říkám na každé mé přednášce i webináři, záviselo na tom, co je to za člověka, kdo to je a co vlastně má za sebou. Vynálezy a patenty v oblasti bioinženýrství, elektrotechnického a chemického průmyslu, stavebních konstrukcí, dopravních systémů a na druhé ruce držím myš a tam bych vyjmenoval ještě další prostředí patentů a vynálezů. 20 knižních monografií, jedna z dalších knižních monografií držím já zde v ruce. Tuto knihu jsme si zakoupili právě na Ecofestu teď 17.8. Je to jedna z dalších knížek, kterou pán Junický vydal. Je samozřejmě v ruštině, my se rusky učíme, takže uvidíme, kdy ji přelouskáme celou v pohodě a samozřejmě i srozumitelně. Ukažte mi, jakéhokoliv člověka, který má za sebou přes více než 20 knižních vydání, 200 vědeckých prací, který stojí za to, aby se něco tady na té zemi v rámci planety stalo, změnilo, aby to šlo tou ekologickou cestou vůči celé zemi. To je ten člověk, Anatolij Eduardovič Junický. Já bych se tady chtěl zmínit jenom, tady jste si to už určitě přečetli, já bych se chtěl zmínit jenom o jedné ceně, je to zlatá triga nebo zlatý kočár, která byla udělena v červenci 2017 v hotelu Ambassador v Praze na Václavském náměstí vlastně za dlouholetou práci na inovativní ekologické technologii. Jinak tato cena se dá najít, vygooglit, wikipedovat a je i na YouTubeku, že ano, tuto cenu společnost String Technologies, řeknu v takovém tom správném významu, získala v roce 2017. To je ta kniha a s naším přímým autentickým podpisem pana Junického, kde jsme si tuto knihu nechali na jeho obrázku podepsat. Abych i přiblížil úplně jednoduše tuto technologii. Co je tou ekologií? To, že jezdíme na solární panely nebo nabíjíme se přes solární panely, nabíjíme se přes větrné turbíny. Máme takzvané motor kolo, které je umístěné hned vedle ocelového kola a to všechny ty ocelové kola jedou po ocelových kolejnicích, speciálních ocelových kolejnicích, takže velmi často slyším to, že je to lanovka. Prosím vás, lanovka to není. Není, opravdu není. Je to speciální kolejnicový systém z ocelových nosníků, kde, řeknu takovým tím hlavním produktem je ocelová struna. Ti, co znají svářeckou, tak je to drát. Je to prostě drát. Není to struna jako na kytaře, ale jako napnutá struna na kytaře. A tyto struny, ocelové struny, se předepnou na kotevních podpěrách v různých dílkách, kilometrech nebo metrech, spíše kilometrech, v desítkách kilometrech. Se napnou uvnitř tohoto ocelového nosníku a zaleje se speciální výplní, která vlastně brání proti antikorozi a proti hluku.
Tady dole to bílé a modré, tak to vidíte, že to je pro v podstatě telekomunikační kabely, protože tady dole, jak vidíte, tu tlustou čáru, tak to znázorňuje zeminu a dole není ani milimetr elektrického kabelu. Jinak vidíte, že máme různé dopravní systémy, polopružné, pevné estakádové, příhradové nebo přírazové a pak jsou to pružné dopravní systémy. Tady mám plus tři tratě, které já vám později ukážu na mém slajdu, že tři základní traťové systémy jsme překonali a máme další tři. To znamená, že už máme šest traťových systémů. No, snad jsem řekl, věřím, že jsem řekl všechno. Jo, a tady je protikluzný nebo protibezpečnostní, velmi úžasný 100% bezpečnostní systém. Ten 100% je udaný v knižním vydání, takové technické knižce 100 otázek a 100 odpovědí, kde se o tomto bezpečnostním systému píše. Takže asi takhle, jinak si můžete objednat z našich kanceláří nádherný hrníček Skyway. No a tady je obrázek už v podstatě jakoby produkčního adresného projektu. Je to zvýrazněno, tento obrázek, že je v Šarže v Emirátech. Tak tady u toho bych asi už mohl. Samozřejmě zvýrazňuju to, že jsme motor kolo, to znamená ekologická doprava. Nemáme fosilní paliva, ani benzín, ani naftu, pouze ekologická, elektrická doprava. Tak a jedeme dál. To je, prosím, reálný obrázek z našeho ekotechnoparku, kde vidíte větrnou turbínu a solární panel. Tady jsem ještě chtěl ukázat ten vlastně celý motorový prostor elektrický, který pan Junický vlastně skonstruoval. A jak vidíte, tak to je velmi složitý systém. A tady, to, co tady já vlastně tady takhle jakoby kroužkuju, tak to je ten protiskluzový, protibezpečnostní systém, který vylučuje 100% nehodovost. Jdeme dál. Na stránkách těchto dole rsv-systems.com, kde vlastně já tuto stránku mám skopírovanou a dám do slajdu, tak se dočtete o naší dopravě absolutně, ale absolutně všechno. Tady se i píše, že naše Skyway dopravní systémy jsou odolné vůči silným dešťům, teroristickým činům, vandalismu, sněžení, písečným bouřím, tsunami, ledovcům. No ano, protože tam je nepostavíme a můžeme je ale postavit třeba nad ledovcem, protože naše doprava se pohybuje v několika desítkách metrech do výše. Jsme bezpeční, vysokou rychlost, šetrná k životnímu prostředí, velmi nízké náklady. Rozdíl mezi magnetickou levitační dopravou železniční na 1 km, kde náklad na tuto dopravu je zhruba pohybující se asi 60 milionů dolarů, tak oproti naší Skyway dopravě, kterou vlastně tady vidíte, kde může doprava jak nahoře, tak i dole, tak se pohybuje 1 km za cirka 5 milionů dolarů. No a ano, tyto systémy mají svoji historii. Stavěly se železnice, stavěly se letištní plochy, stavějí se železnice, stavějí se porty pro vrtulníky.
Ale samozřejmě náš systém je novodobější a samozřejmě my v této novodobé dopravě 21. století samozřejmě musíme ukázat, že to funguje, už to ukazujeme, že to funguje, už nás hodně lidí akceptuje a samozřejmě pan Janický říká, my nejsme konkurencí pro dosavadní tuto dopravu. My jsme alternativou v dosavadní dopravní infrastruktuře. No a pan Junický taky někde musel začít. To je jeho stůl, kde vyprodukoval teda a vynalezl tuto úžasnou strunovou kolejnicovou dopravu. Tento stůl je umístěný v systémové budově v ekotechnoparku v městečku Marina Gorka. Jako i ostatní další propriety nebo historie pana Junického, tak je tady v této budově dole, kde je vlastně i muzeum jakoby vybudováno, je tam termínová osa od roku 1977 až do současnosti vlastně ty veškeré úspěchy, vynálezy, patenty, diplomy. Tak to v této budově je. Doporučuji příští rok zcela určitě navštívit tento den otevřených dveří s názvem Ecofest. No a naše skupina, která stojí pod první zkouškou, která proběhla v roce 2001 poblíž Moskvy, z kterého také vznikly i čtyři patenty kolejnicového systému. To je obrázek z budovy. Tady vidíte, že i je tady vystavený ten zlatý kočár. To trojspřeží. No a samozřejmě i tady pan Junický musel začínat s těmi modely. A jedna, teď tady řeknu moje, s čím já jsem se jako z mé minulé profese technického pracovníka ve Škoda Mladá Boleslav, tak vlastně i tyto modely se vyrábějí normálně v každé automobilce, protože vždycky vzniká papír, vždycky vznikne model, vždycky vznikne nějaká hlína. A potom, ano, hlína, jsou hlíněné produkty nebo vyřezané, potom se do toho vyřezávají různé právě ty designové věci, které jsou právě s tím spojené. A jestli to je takhle vidět, tady, jak ukazuju palcem, je jednička. Tady je číslo 48. To je 48 měsíců, což je 5 let trvá vývoj jednoho typu, jednoho druhu vozidla. A teď, když si tady vezmete a takhle vidíte, co všechno na tom obrázku je zvýrazněno, ty různé milníky, které je potřeba samozřejmě udělat, tak si představte, že držím v ruce termínový plán 15 etap našeho dopravního systému. A co pan Junický vlastně musí během těch 15 etap všechno zvládnout s několika stovkami už lidí, tak já si to umím představit, jako technický pracovník si to umím představit. Takže to je asi takhle. Takže tady ty modely, ano, mají své oprávnění, že vznikly. A samozřejmě k tomu potom vznikají ty různá ocenění a tak dále. Jinak tady ten bezpečnostní inteligentní systém, tak ten byl vyvinut panem Junickým taky a ten hlídá náš ekotechnopark. Takže tam má několik senzorů a tady ta, jestli to je dobře vidět, tady ta modrá postava v modrém tričku na prsou pana Junického s nápisem Skyway, tak to je má maličkost, která se tam nechala
zvýraznit. Jedeme dál. To jsou obrázky tedy z reálného ekotechnoparku a z návštěvního dne 17.8., kde jsme se byli podívat společně i tuším, že už i bylo dáno číslo, že bylo cirka asi 6 tisíc investorů nebo lidí, kteří navštívili tento den Ecofest v Marině Gorce. Tady bych se zmínil, sami tady vidíte Dubaj, takže to jsou vystavované vzorky, které byly už od ledna, možná už od konce minulého roku, které putovaly na různých výstavách v Dubaji. A tady ta značka RTA, to je jako u nás třeba České dráhy, že tato společnost se stará o rozvoj a vývoj dopravní infrastruktury v Dubaji. Tak, proč tady mám letadlo? No, tady je cestovní rychlost 660 km v hodině. Vy, co cestujete a lítáte letadlem, tak si dokážete představit ty anabáze, které jsou spojené se vším, s celým nástupem, letem, vzletem až příletem do cílové stanice. No a když si vezmete naši dopravu, která má maximální rychlost, teď se plánuje a říká se, že maximální rychlost je 500 km za hodinu, je to pro 6 osob, samozřejmě naše doprava může jezdit v několika sekundách nebo několika sekundách sekvenčně za sebou. To znamená, že i těch 70 pasažerů, který v tom letadle, na tom předchozím obrázku je, tak ta kapacita může být s naší dopravou mnohem větší. A v neposlední řadě samozřejmě bezpečnější, protože letadlo je pouze jednocestné, no a naše doprava, jelikož je na kolejnicích, ocelových kolejnicích, po nich se pohybuje, takže může zastavit, lidé můžou vystoupit, nebo pokud se něco přihodí a stane, tak můžou s bezpečnostními prvky i vystoupit, a nebo může malou rychlostí s nějakou odcouvat třeba do nějaké bezpečné depové zóny. Má to výhodu? Co myslíte? Je to výhoda? Já věřím, že ano. Pak byla ukázaná doprava, nový systém. Pan Junický říkal, že vlastně my se na Ecofestu ještě seznámíme s dalšími třemi novými systémy, tak to je jedna z nich. Jsou to pytle na zboží a jak vidíte, tak jede úplně na té super lehké trati ocelové. Kolik to má tun, nebo kolik to může uvízt tun, teď v tuto chvíli nevím, ale věřím, že bude existovat poptávková brožura nebo nabídková brožura, kde se dozvíme přesné technické nacionále o této dopravě. Jeden druhý další překvapení, který nám pan Junický ukázal, tak je takzvaná budka pro rybáře. K tomu bych se ani nějak tak nevyjadřoval, je to pro 6 osob, ale co mě jako technika zaujalo, tak tady v této oblasti jsou 3 bezpečnostní systémy stejně tak pojmenované, jako to má auto. To znamená, já když tady budu, tak je tady ABS, ASR a ESP. To jsou bezpečnostní systémy, které jsou dosavadně využívány v jakémkoliv automobilu, možná i v nákladní dopravě. Nevím, netuším, nákladákem nejezdím, takže nejsem si zcela jist. Ale budka, která má bezpečnostní systémy, ten pan Junický teda myslí na všechno,
Jinak, jak víme, tak pan Junický má, je velmi, velmi také vášnivý rybář, takže asi zřejmě i proto. Jinak dalším překvapením bylo to, kde tady vidíte upřené zraky téměř všech lidí, kteří si fotí servisní úkon, kdy jeden z těchto junikárů je tady za mnou, který z těchto junikárů je nefunkční a napojuje se na tu teleskopickou vidlici bezpečnostní a jeden a odtahuje ho do servisního depa. Takže to bylo to, co nám bylo ukázáno. No a jak jsem se zmínil, že i tady mě to asi překvapilo, jo, přetvaklo. Jak jsem se zmínil, že i pan Junický má vynálezy a patenty v bioinženýrství. No tak to by v podstatě ten náš park byl pojmenován třeba úplně jiným způsobem, ale je pojmenován jako eko, jako ekologický, technický, jako technologie. No a park, polygon, certifikační, reprezentační, prodejní, jak chcete, si to můžete nazvat, jinak tady jsou v podstatě všechny druhy ovocných stromů, vzrostlé stromy, keře, tam jsou zelenina, ovoce, tady jsou dvě jablka utržené z mých ovocných stromů, které já jsem si vlastně prostřednictvím právě té mé první investice v květnu 2016, tak i byl zakoupen ovocný stromek, byl vysazen a tím jsem vlastně i podpořil výstavbu celého toho ekologického parku. Jinak já vím, že mé stromy jsou v 17. řadě a v sektoru C. Úžasně pojmenované. Jedním z dalších vlastně produktů, které pan Junický má, tak je strunový most, který má tyto pilířové podstavy, tak má zabetonované a kraje jsou volně položené na zem. Nepotřebují být ukotvené nebo nějak zabetonované do země. Celý vlastně tento strunový most tak je pohyblivý. Jo, ten se prostě se tam pohybuje. Vrtíte se tam a jinak unese tady i pod tím mostem, tak jsou asi 4 houpačky, takže i děti se houpaly na tomto mostu. Jinak tady vidíte takovou budku s plexisklem a tady takovou strunku. Tak to, jak jsem vám ukazoval, ten inteligentní bezpečnostní systém, který je to taková ta modrá krabička s těmi senzory, tak ta vlastně jezdí tady po celém ten ekotechnoparku a vlastně hlídá ten náš ekotechnopark. No a tady ty barevné tyčky, to jsou ocelové pruty, takové, které jsou propletené také ocelovými strunami, stejně tak, jako je tento most. Něco mě napadlo, co jsem chtěl říci, a teď mě to tak tak k tomu dojdu si později. Tak ekologický dům, který je energeticky soběstačný. Sami vidíte, že tady nahoře je sama zeleň. Je tam samozřejmě přírodní topivo a i tento dům je poháněn nějakými elektrickými větrnými turbínami a vlastně tento ekodům tak se i staví ve velmi klimatickém, těžkém podnebí, jako je Dubaj. Tady v Bělorusku může být minus 20, minus 30. Víte, že v Dubaji jsou 40-stupňové vedra, někdy i více. A pan Junický řekl předsedovi vlády,
to, že v těchto domech, ekodomech, se žije velmi kvalitní život, spokojený život, komfortní, a že by mu to rád ukázal a postavil. Tak tento dům se staví teď v tuto chvíli v Šarže. No a máme novou brožuru, kterou jsme získali teď na Ecofestu, a jinak, abych tedy vlastně, aby byla i ta představa, proč vám tady ukazuju tuto brožuru, protože ta už je známá. Každá automobilka si vydává brožury tak, aby v podstatě seznámila nabídku nebo lidé s tím, že v těchto brožurách jsou vlastně technické věci. No a já jsem si uvědomil až po pár dnech, co vlastně držím v ruce, takže toto, říkám, už je v tuto chvíli překonané, protože to jsme neměli. No a co já mám tady? Brožuru Unicar s technickými parametry. Tak zákazníci můžou přijít, protože my jim tuto brožuru dáme do ruky a říkáme: ano, my máme tuto technologii. Takhle vám ji můžeme vyrobit, vystavět, dodat. Tak co víc si přát? A to jsou právě ty všechny kroky, které se musí udělat v rámci vývoje, jo, v rámci celých vlastně těch etap. Takže našich 5 let v automobilovém průmyslu je Skyway proto úplně úžasný, proto když si vemete, že se začalo kopat na zelené louce v roce 2015, tak je to 15, 16, 17, 18, 19. A máme 11 druhů doprav, které jsou certifikované, a z toho 6 traťových systémů. A za 5 let je hotové jedno auto. A my máme tyhle ty všechny prostě věci už hotové. Tady pán Junický sedí právě v Unicaru, je to v ten den Ecofestu, kde říká moderátorce televizní stanice RBK to, co je Skyway doprava, co je strunová kolejnicová doprava. Tady vidíte i naši českou vlajku, která po celou dobu Ecofestu, a nejen na Ecofestu, byla vidět, to znamená i na naší procházce v centru Minsku od prvního dne až do posledního, to znamená od prvního do 5. dne, kde jsme trávili teda v Bělorusku těchto pár dní, tak jsme propagovali i českou vlajku. Na druhý den bylo takzvané gala odpoledne. Já to tady mám jenom z důvodu toho, že tady je přes 30 zemí, kteří se zúčastnili Ecofestu den předtím. Pak tady mám jméno Štefan Vodžár, který je průkopníkem vlastně toho, že já tu sedím. A i to, že vy sedíte před těmi obrazovkami, kteří mě teď v tuto chvíli sledují. Tak díky tomuto člověku jsme v tomto projektu, v tomto úžasném ekologickém projektu. Tak, jak jsem se zmínil, na těch oficiálních stránkách rsv.systems.com, tak je tato stránka, kde se píše o projektu. Já jsem úplně na spodu této karty, a tady to říká, že je tady rok 2015, září rok 2015. Já teď přeskočím až nahoru. A tady vidíte, že tady je červenec 2019. A tady ta nička
A vlastně tyto puntíky tak zvýrazňují různé události, které se udály vlastně během těchto let a během těchto měsíců. A mezi těmito puntíky a touto časovou termínovou osou tak je, prosím vás, 171 událostí, které jsou neoddělitelnou a jednoznačnou a faktickou věcí uskutečnitelných událostí našeho projektu. Zcela viditelné, kam veškeré investice plynou. Do čeho plynou, co se z nich vyrábí, co se s nima děje a tak dále a tak dále. Jak jsem se vám zmínil, teď mi tady nejde ten můj, tak to zkusím takhle. Jo, už jo, už mi to jde, tak ho přepnu. Tak, jak jsem se vlastně zmínil o tom, že i já jsem v tom květnu 2016 měl na stole pouhý papír, vytištěný z webové stránky jednoho z investorů, který se připojil v roce 2015, popsal ten projekt a takhle mi ho bylo prezentováno. A to bylo z webové stránky. A to jsme neměli a už jsme mohli třeba mít v roce 2015 třeba takovouhle brožurku, kde je napsáno Ekotechnopark a ta byla vydaná a tady vzadu je rok 2015. A tady je úplně krásně a úžasně všechno vlastně napsáno a pojmenováno. A hlavně je tady tento obrázek, který vlastně zvýrazňuje, jak to má vypadat. Tady jsou i různé nádherné obrázky, které tady jsou. A samozřejmě to, co já jsem si tady vypíchnul, tak stavba vlastně tohoto ekotechnoparku v financování je za 300 milionů dolarů. Zhruba, cirka. Ale v roce také 2014 nebo 13, tak bylo vystaveno těch 15 etap. Ale v průběhu těch 15 etap nikdo netušil a nevěděl, co v podstatě se bude dít. Těch 15 etap je, řeknu, takovým tím pouhým, jak říká pan Junický, vektorem. Takovým tím vektorem a něco mezi tím se uděje. No a těch 15 etap v podstatě bylo věnováno takzvanému systému nazývající se sdílená ekonomika v češtině nebo takzvaný crowdfunding. No a vlastně těchto 15 etap bylo dáno do veřejné nabídky mezi lidi, mezi prostý lid. No a to byla vizualizace. Pan Junický si nakreslil vizualizaci, jak bude vypadat současný ekotechnopark. A ten ekotechnopark, to je bývalý tankodrom. A tady vidíte v podstatě, jak se začalo budovat. Co bylo v roce 2016, jak to vypadalo. Tady už vidíte v roce 2017, že už je tady ekodům. Tady nahoře bych řekl, ještě nejsou úplně tak vzrostlé ty keře a ovocné stromky a tak dále. Tady už vidíte v roce 2017 pohybující se 16-místní unibus. A tady vidíte pouhou jednu trasu. Jedna trasa, tady, teda spíš po té pravé straně. Tady je samozřejmě udělaná ta polopružná trasa a vedle ní je 800-metrová trasa, ta pružná. To, co vlastně vidíte tady za mnou, tak to je ta pružná doprava.
V roce 2018 už vidíte zástupy lidí, kteří se mohli svést tímto unibusem. No a v roce 2019 mám to už z takového videa, který se mně úžasně líbilo. Tak tady už je tady po této straně, nebo v této oblasti spíše řeknu, tak se staví ten šestý traťový systém. Je toho dost uděláno od roku 2015? Položme si tu otázku. Jsou vidět ty investice, které tam plynou? Ano. A vemte si, že já jsem měl dneska takový opravdu zajímavý rozhovor, asi půlhodinový, v podstatě s člověkem, který se třeba těmito startupy zabývá. A jsou to různé produkty, které mohou být, řeknu, být takto na veřejnost prezentovány, propagovány i získávány. A produkt, pokud má kroky, etapy, vektory, má smysl a je opět, říkám, produktem, to znamená něco, co dostávají investoři do ruky hmatatelného, tak to má smysl. A hlavně ta doba, kdy to trvá, to budování a ten vývoj, tak to je všechno v pořádku. Pokud bychom si chtěli prostě za rok, za dva jako něco někde vydělat, řeknu s 20, 30, 50% ziskem za rok, no tak to už je napováženou. To asi úplně tak jako lehce nejde a nehledě na to, že kdyby to šlo, tak já tady asi nesedím. A vy za těma obrazovkama taky nebudete sedět. Budete úplně někde jinde. A věřte, že byste byli v hojnosti, ve štěstí, v lásce a ve zdraví. A měli svých třeba 40% za rok zhodnocení. Ale kolik vám dávají banky, fondy za rok? A my teď tady můžeme v tomto startupu získat mnohem, ale mnohem víc. Ale samozřejmě za určitou dobu. Za vytrvalost a za trpělivost. Tak teď přesně tak, jak jste viděli vizualizace vlastně ekotechnoparku, tak pan Junický stál podruhé tady na pískovišti, nebo prostě na poušti v podstatě stál a rozhodoval se, jak tento inovativní Skyway park nebo centrum, jak bude vypadat. To znamená, to je druhá vizualizace. Pan Junický říká, je to druhý adresní projekt pro mě. Je to inženýr na svém místě? Je to stavař na svém místě? A teď si vemte, že mu tady někdo přiveze, do této kotevní podpěry mu přiveze špatný beton. A ještě pětkrát za sebou. Staví osobní dopravu, staví městskou dopravu, staví vysokorychlostní dopravu, staví nákladní dopravu. To znamená, že všechno musí být v naprosté kvalitě, ve 100% kvalitě. A to nám tady předvádí pan Junický. Tady už vidíte kotevní podpěry, které nemají kolem sebe lešení. Je to sundáno. Jinak v představě vám to ukážu za chvíli na druhém slajdu. A tady vidíte ty kontejnery. Tady budou čtyři traťové systémy, které budou, měly by být navzájem propojitelné. To znamená, že ta doprava tady nahoře za mnou, ten Unicar, tak je kompatibilní s jakýmkoliv systémem, který bude provozován. Tady to je už tropický Unicar, který je připravený právě pro expedici do Šarže. Tady je ten ekodům. Tady vidíte, že i stropy jsou ještě tak na polovinu zakryté a odkryté. No a další obrázek, který říká, že tady
už se vyplňují nějaké stropní izolace a začínají se natahovat nějaké elektrické vedení do toho ekodomu. Ty kotevní podpěry, tak tady už vidíte, už, že se začíná svářet, že už to není jenom o tom betonu, ale začínají se svářet a tady to je nahoře, jak se to říká, střecha, vlastně střecha toho té kotevní podpěry. No a v neposlední řadě i rosteme. Rosteme v našich technologických centrech a vlastně výrobních halách. Takže tady to bílý, tak je přistavená nová technologická hala, která by měla zajišťovat první servisní poptávky, pardon, sériové, první sériové, ještě že se slyším, první sériové zakázky. A tady to je jedna z dalších budov někde kolem Minsku nebo někde na předměstí Minska. A tady je slavnostní otevření právě této bílé budovy, kde v průčelí této skupiny stojí manželka pana Junického, Nadežda Kosareva. A samozřejmě i naše motto, náš citát, Build Skyway to save the planet, to znamená, buduj Skyway, zachraň planetu. A takové budovy máme v Minsku. Takové budovy my vlastníme. Rosteme, rozrůstáme se. A už je nás více jak 1000 specializovaných lidí, logistiků, nákupčíků, designérů, právníků, inženýrů a tak dále a tak dále. Ještě jednou, aby to bylo vidět, že tady mám to rozrůstající se technologické centrum. Ale to nebylo plánováno v 15 etapách, že se budeme rozrůstat a rozrůstat. My jsme měli v ekotechnoparku ukázat funkční, reálnou technologii, no ale to, že už 2 roky řešíme adresné projekty, to také nebylo v 15 etapách zdůrazněno, zvýrazněno nebo napsáno. To nebylo černé na bílém. Ale máme v podstatě adresní projekt, který se podepsal a tuším, že tam mám taky ten dokument nebo tu smlouvu. No a připadá vám tohleto velmi úspěšné, úsměvné, ale jsou to velmi úspěšné gigantické firmy na dnešním současném finančním trhu. Ale kde začaly oni? V jakých budovách? No, je to úsměvné. No a v čem jsme my? Máme už v našem podkladovém aktivu, naše hodnota je cirka tak asi 56 milionů dolarů. Což pan Junický pojmenoval, že to je srovnající se s výrobním závodem, s výrobním traktorovým závodem v Minsku a rovnajíc se i řeknu podkladovému aktivu Běloruské národní banky. Jak říkám, všude, i tady se zmiňuji a i v tom finančním programu, který vám po této prezentaci řeknu velmi rychle přejedu, jsou tam studentské i dětské programy investiční. To znamená, že říkáme, od rodného listu až po důchodce můžou se propojit lidé s tímto projektem. Jsme ve 13. etapě, třetí fázi. Již je za dveřma 14. etapa. Jestli to bude říjen, listopad, prosinec, berte to tak, že prostě každá etapa něco musí splnit. Ať už to je nákup počítačů, nebo přijmutí nových designérů, nebo koupení nějaké budovy, nebo zakoupení nějakých high-tech strojů, tak to všechno tohleto v podstatě ty naše etapy obsahují.
No a abych vás jenom velmi okrajově seznámil s tím, jaké jsou regule při vstupu na IPO, prosím vás, jenom to přejedu a budu se tady držet těchto červených názvů. To znamená informace. Jaké předpoklady jsou pro úspěšný vstup na veřejný trh? Jsou to informace. A tady je napsáno přesné a pravidelné dodávané informace investorům. Naprosto základní. Za druhé, transparentní struktura společnosti. Společnost funguje, řeknu, 6 let. Samozřejmě na začátku byly papíry, licence, podpisy, uvolňování a tak dále. Potom bylo převrácení vlastně duševního vlastnictví v roce 2015 jako na základní aktivum naší společnosti, což je hodnota 400 miliard dolarů, 867 milionů podílů, které byly dány vlastně nám k dispozici. Polovina toho nám bylo dána k dispozici. Jasné a definované plány, cíle a strategie. Jsme startupovou společností, máme 15 etap, takže strategie tady jsou. Cílem je 15. etapa a plány jsou adresné projekty. Plníme? Plníme tyto, řeknu, závažné regule na vstup na veřejný trh. Za čtvrté, účetnictví dle mezinárodních účetních standardů. Od roku 2016 předáváme, dle toho, jak jsme registrovaní, tak předáváme už účetní uzávěrku v podstatě s daňovou úlevou, kterou mají tyto startupové společnosti. Další stránka. Za páté, máme ambiciózní a profesionální management. Už jsem to tady jmenoval. Je nás přes 1000 a zaplňujeme v podstatě veškeré pracovní příležitosti, které společnost musí jednoznačně mít. No a za šesté, realistické ohodnocení společnosti. Je to ta nejchoulostivější část procesu vstupu na veřejný trh. Proč? No, protože samozřejmě my jako společnost, jako emitent a teď v tuto chvíli uzavřená kapitálová společnost, tak bychom samozřejmě chtěli vstoupit s co nejvyšší cenou. Ale samozřejmě na druhé straně je ten otevřený trh, kde čekají ty fondy, banky, podnikatelé a další noví investoři. A ty by samozřejmě chtěli nakoupit co nejmenší, za co nejméně. Takže to je ta v podstatě nabídka, poptávka. Ale dal jsem vám najevo těmito body, že jsme reálnou technologií, reálnou firmou, společností, která směřuje právě, řeknu, do toho cíle na ten veřejný trh. Pane Junického vidíte všude. Na veškerých sociálních sítích, YouTube kanálech nejvíc. Vidíte ho před flipchartem, kde vysvětluje svoji technologii, jak funguje, kolik stojí, jaké má náklady, jaké má výhody, jaké má bezpečnostní prvky. Ten člověk je ten inženýr, je viditelný. A samozřejmě se pracuje na prvních předzakázkách, které jsou. Jinak pan Junický v proslovu na Ecofestu se nechal slyšet na konci, a i tento proslov je přeložený do češtiny, je i jako do textové formy, kde říká, že adresné projekty nebo předobjednávky jsou v hodnotě 50 miliard dolarů.
No a co naše společnost musí v podstatě právě, čím musí procházet tak, aby fungovala navenek? Jako Škodovka má centrum designu, máme kanceláře, je více jak tuším 90 provozních kanceláří, právní oddělení, inženýrský servis, certifikace, v podstatě homologace s veřejnými firmami, které Škodovka taky jako musí mít certifikát homologaci na okna, na bezpečnostní prvky, na světla, na zadní skupinová světla a tak dále. Takže všechno tohleto v podstatě se tvoří, ta naše firma tohleto tvoří. Ekotechnopark. My máme polygon tady, 3 kilometry ode mě, od mého domu, je polygon, kde se testují sportovní vozy, konkurenční vozy. I Tesla tady se pohybovala samozřejmě na tom našem polygonu pro Škodovku. I v ekotechnoparku jsme vlastně zahlídli Teslu, automobil, kterou tedy údajně vlastní pan Junický. Protože pan Junický chtěl vytvořit osobní dopravu. Proto je vytvořený vysokorychlostní unibus na 500 km za hodinu, který je šestimístní. On chtěl vytvořit tuto osobní dopravu. No a tady je ten Glade, tady je ta smlouva na 15 kilometrů a 21 stanic v Dubaji. Nějaké datum tady je tady tuším leden 2019. Tak je to všechno za dveřmi. Samozřejmě i kdo nás podpořil. Koukám, že tady, aha, to je jasně. No, netuším, jak to teď je u vás. Samozřejmě, když tak si dejte tu informaci mezi váma, jestli i ostatní jsou v pořádku, jestli hlas je celistvý, obraz je celistvý, nějak se to nekouše, necuká a tak dále. Takže to je takhle. No a abych se k tomu vrátil, tak v červenci 20. nás navštívila filmová hvězda Steve Seagal, který i on sám je propagátorem a iniciátorem vlastně životního stylu a zlepšování životního prostředí. Věřím, že tato hvězda nám umožnila další krok k tomu, že jsme tou faktickou, reálnou dopravou pro celou zemi. No a i v neposlední řadě jsme samozřejmě i v těch magazínech. Tak tady vidíte, že v Berlíně v časopisu Vivanti, který je pro nějaký životní styl, pro automobily, pro cestování a hotely, různé interview, tak tady vidíte dole, že i na jedné té stránce je naše Skyway doprava. Jak jsem předeslal, už jsme na YouTube kanálu a tady, když si do vyhledávače dáte Skyway, tak vám tam vyjede mraky, ale mraky příspěvků od různých lidí, nejvíce samozřejmě od investorů, od zážitkářů, kteří se s naší dopravou už osobně seznámili, osobně se svezli. A já jsem i tady ukázal i to, že tady jsme, ta česká vlajka, že byla vidět po celou dobu ekofestivalu. Střídali jsme se v nošení nad hlavou. A byl hezký, příjemný větřík, takže i ta vlajka úžasně vlála. Jeden z dalších časopisů je od letecké společnosti Belavia. Tady to je měsíčník. Je to měsíční magazín. Nevím, jestli tady je zrovna někde nějak, ale tyto magazíny mají zhruba tak 200 až 300 stránek. A teď si vemte, že na jedné z těch stránek se vám objeví, wow, prostě Skyway technologie.
A přijďte se podívat 17.8. někde u Minsku, 60 kilometrů v Marině Gorce je ekotechnopark, kde se budete moct svíst. Tady ty cestující už tady odsud vycházejí. No a samozřejmě tady je ten plán toho dubajského projektu zvýrazněný. Jo, takže já říkám, to jsou úplně úžasné věci, které nás samozřejmě prezentují, propagují nás. A ty společnosti už vědí, že jsme faktickou společností a že budeme zaujímat na tom trhu velmi významné místo. Vidíte, co řešíme? Tady, co máme, co můžeme nabídnout tomu dopravnímu světu, těm velkým obrovským firmám, který převážejí tyto námořní obrovské kontejnery o velikosti nebo o tíze 50 tun, a ta naše doprava to zvládne, ten naše dopravní systémy to zvládnou a ještě je můžeme propojit s osobní dopravou. A dole teda bude nějaká 3, 4, 5, 6 hodinová zácpa v 7 proudech. Jejda, máme šanci něco změnit. Máme. Pojďme do toho. Pravdou je, že některé věci změnit nemůžeme. Nemůžeme to ovlivnit. Tyto sopky, které jsou tady léta letoucí, a tisíciletí si samozřejmě určují ten svůj čas sami. A i toto je z toho časopisu Belavia, z té letecké společnosti. Mě to prostě zaujalo. No ale toto můžeme ovlivnit. Může to ovlivnit pan Junický tím, že ho podpoříme, tím, že nám nabízí spolupráci. Nabízí nám obrovskou šanci mít, řeknu, za velmi krátkou dobu, řeknu za pár měsíců. Dobře, rok má 12 měsíců. Jestli to bude za 2, za 3 roky, tak nám nabízí úžasnou alternativní dopravu ekologickou, motorovou, vlastně energetickou, elektrickou, která mění ten svět a změní ho. Ale my ho teď v tuto chvíli můžeme podpořit. Tady vlastně pán Junický ukazuje opět svoji zdokonalenou myšlenku v tom, že jeho dopravní systémy dokážou identifikovat cokoliv před tím, pokud se tam něco objeví, ať už to je kočka, myš, pes, člověk, kolo nebo nějaký spadlý předmět. Tak dokáže ten náš systém to identifikovat a ten systém se zastaví, anebo začne couvat, anebo se nerozjede vůbec, protože cítí nějakou prostě nějaké nebezpečí. Stejně tak, jako tady vidíte pana Junického stát za sloupem, tak tento stroj se za celou tu dobu, co to představoval, tak se prostě nerozjel. A viděli jste někdy vynálezce, vizionáře, který představuje sám sebe, představuje svoji technologii a dokáže se postavit před televizní kameru bez svých vlastních bot a ponožek? Pan Junický chodí po svém parku bos. A i tady, když představoval veřejnosti na YouTube kanálu, tak představuje tu svoji technologii, řeknu, v lidském obraze. To je, už jenom to je pro mě nějaký, řeknu, poznatek, nějaký poput, pocitový, citový, který mě přivádí k tomu jenom, jak ten člověk je lidový, ale je to moudrý a úžasný člověk, který mění. Mění
pohled na celou dopravní infrastrukturu. No a jak říkám, a i pán Junický, jak říká, já jsem se v květnu 2016 rozhodl za tímto člověkem stát. Pan Junický říká, nejsem Bůh, neumím věštit z křišťálové koule, ale jsem inženýr a dokážu svoji práci odvést v té největší kvalitě a v ten správný čas. No a to je asi tak ode mne všechno, co se týká takové té základní prezentace, co je Skyway, co nám může přinést. Teď, v tuto chvíli, teď to vaše rozhodnutí může ovlivnit celý váš život. Od teď. A já bych vám poděkoval, že teda teď jste tuto technickou část shledli a přepnu tady na finanční záležitosti. A i vlastně i tuto brožuru máme ve svých kabinetech. Ano, jedinečná šance. Teď a tady. A která opravdu nastává jednou za život, za náš život. I za minulý život, i za budoucí život. Ta pošta taky nechodí stejná jednou za týden, že by vám přišlo něco stejného. Tak tohle to mám vždycky u sebe. Ať už kohokoliv potkám, tak se o tom zmíním. No a i tady vidíte, že pan Junický bude jednou z nejvýznamnějších osob, která bude v tom obchodním světě na velmi významném místě. Stejně tak, jako je Apple, Facebook, Alibaba, Google. Tak i tyto společnosti měly svůj vývoj. A existuje i video, kde vlastně tyto společnosti, které tady vidíte, a já takhle kmitám, že i ten Apple byl někde třeba tady na tom spodku. A mám takový dojem, že pan Junický se nechal někdy v dřívějším videu, možná je to 2-3 roky, kde říkal, naše společnost Skyway bude jako Apple, Google a Microsoft dohromady. No a teď si dejte dohromady třeba cenu podílů nebo versus akcií, které tyto společnosti v dnešní době na dnešním trhu mají. To jsou velké částky, velké cifry. A máme zde investiční možnosti. Jak jsem předeslal, jsme ve 13. etapě ve třetí fázi. Někdy říjen, listopad, prosinec budeme přecházet na 14. etapu. Měla by být také rozdělena do třech fází. Já jsem zde vzal takový ten nejoblíbenější, nejmenší balíček, který je za $1000, to znamená cirka asi 24 tisíc korun, kde vy získáte 33 tisíc podílů na majetku, na technologii. Stáváte se spoluvlastníkem hmatatelné, jasné, reálné technologie, která se již teď v tuto chvíli uvádí na veřejný trh. Prostřednictvím emirátů. Ano, je to Skyway inovativní centrum v Šarže. No a teď si vemte, že tady je nominální hodnota 1 dolar. A po zaplacení splátkového kalendáře vám přijde do ruky takovýto certifikát. A na tomto certifikátu tady někde je černé na bílém a stejně tak i jako v konvertibilní smlouvě, tak tam stojí, že jste nositelem a společnost garantuje nominální hodnotu 1 dolaru.
To a v podstatě to navýšení je o tom, že tady mluvíme o násobcích. Nemluvíme o procentech, ale mluvíme o násobcích. To znamená, že vy za 1000 dolarů získáte v nominální hodnotě 33 000 dolarů, což znamená, že získáváte 33násobnou výhodu nebo slevu oproti tomu, to, co bude se obchodovat na veřejném trhu. Tento certifikát, prosím vás, získáte ještě jednou, až se zaplatí splátkový kalendář. Dřív ne. Dřív, pokud budete ve splátkovém grafu, tak si můžete vytisknout pouze konvertibilní smlouvu, kde je černé na bílém 1 dolar. To, abyste měli, řeknu, tu svoji garanci a jistotu, že dostáváte to černé na bílém, to, že si kupujete prostě, řeknu, dopravní zlato, které bude stoupat na ceně, tak dostanete tento certifikát. Když si někdo kupuje zlato také na splátky, tak také má v ruce jenom nějakou smlouvu, že až ho doplatí, takže získá ten slitek dohromady. Tady je to tak nějak podobné. No, ale vemte si, že za svých 24 tisíc korun v nominální hodnotě to bude mít hodnotu 700 tisíc korun. A když to nebudete prodávat nebo nabízet na veřejný trh a budete získávat každý rok z toho dividendy, to znamená, že peníze budou pracovat v této technologii za vás, nemusíte pro ty peníze chodit do práce každý den a každý měsíc pro tu výplatu, takže se tato hodnota samozřejmě bude stále zvyšovat a zvyšovat. Máme také zde samozřejmě investiční balíky, které jsou prémiové a jsou hned na okamžitou cílovou částku, nejsou na splátky. To je tady ten vrch. Řeknu druhý podnikatelský, takový nejoblíbenější balíček, tak je zhruba tak asi za 5 000 dolarů. Ale tento balíček je, tak 5 000 dolarů je za 120 tisíc korun. Vy získáte 215 tisíc podílů versus zahraniční měnu jakoukoliv, která bude třeba v ten daný čas bude udávat ten směr a trh. Může to být euro, může to být japonský jen nebo čínský jen. To je jedno, ale samozřejmě bude to mít nějakou hodnotu. A tady zhruba, řeknu teď v tuto chvíli v přepočtech, je těchto 215 tisíc podílů versus jeden podíl nominální hodnota 1 dolaru, tak je něco za asi cirka 6 milionů korun. Ale vklad je 120 tisíc korun. To je nutné si samozřejmě toto je potřeba uchopit. Tento znatelný činitel. A pak, jak jsem říkal, máme zde také dětské programy a studentské programy. Prosím vás, není určeno to, že student si nemůže vzít dětský balíček nebo obráceně. Záleží zde na ceně. Tento balíček je za 585 dolarů, to je tady ta cena, což je asi zhruba 13 000 korun. Je možné ho zaplatit naráz, anebo opět na 9 měsíců. Prosím vás, ten splátkový kalendář je daný. Tam nelze nic posouvat nebo si zlevňovat nějakou částku. Tohle to je daný. No a tady to dítě získá 20 000 podílů versus nominální hodnota 1 dolar. To znamená, že za 600 dolarů on získá 20 000 dolarů. A v podstatě je to asi necelých 500 000 korun za svých 13 000 korun.
A teď si vemte, že Facebook měl startovací vektorovou zaváděcí čas na trh asi 8 let a za 2 roky na trhu jeho cena byla z 1 dolaru, tak byla 50 dolarů. Já tady mám zmíněnou také částku 50 dolarů. No a co když bude za 2, za 3 roky nebo za 4 roky, proto dítě bude mít z toho 1 dolaru, tady bude mít 50 dolarů. Takže za svých 13 tisíc korun on bude mít hodnotu milionovou. Ale samozřejmě pak je to i o těch dividendách, získávání dividend nebo prodání těch zálohových akcí teď v tuto chvíli s názvem. Teď jsou to emitované uzavřené podíly startupové kapitálové společnosti, která je uzavřená a ta emitovala podíly na veřejnost. Je, prosím vás, daný do vínku jeden speciální balíček, který má omezený časový termín. Je pouze jeden, ale kdyby si v dnešní době, v základní etapě, 13. etapě ve třetí fázi, kdyby si někdo měl koupit tento balíček naráz, bez splátek, toto je aktuální tabulka, toto je omezená nabídka, která má 40násobnou slevu, takže kdyby tento balíček neexistoval, ale někdo by si chtěl koupit bez splátek 40násobnou slevu, tak musí dát 2,5krát větší cenu. Takže prosím vás, tato nabídka je opravdu velmi výhodná. Velmi výhodná. Takže tento balíček je ještě stále k dispozici. Jinak při registraci nového klienta ještě tento nový klient dostává po zaplacení splátkového kalendáře nebo po zaplacení celkového balíčku naraz, najednou, tak ještě získává do 7 dnů od registrace 10% navíc. To znamená, že tady, když si ještě přidáte 10%, což jsou 4 tisíce, takže za svých 1 000 dolarů dostanete 10% bonus, což je v hodnotě 4 tisíce korun. A ještě tam je, to znamená trojnásobek, to znamená, tady dáte 2,5 násobek za to, kdybyste to chtěli, a tady ještě dostanete trojnásobek, no čtyřnásobek navíc toho, to, co byste vlastně ještě získali, než byste získali tento balíček. Jestli jsem to dobře vysvětlil. Veškerá naše rozhodnutí, prosím vás, je závislá na tom, že se teď v tuto chvíli já rozhodnu něco udělat. A jsou to různé možnosti, ale je to rozhodnutí vám teď v tuto chvíli ovlivní, obrovský, ale ovlivní vaši budoucnost. Ale může to ovlivnit i vaše děti na studium na vysoké škole nebo na střední škole. Když to tak řeknu, tak náklady na střední škole jsou poloviční. Ale ty náklady, když se spočítají v té cílové částce, no tak samozřejmě jsou významné. A samozřejmě i významně zatěžují ten rodinný rozpočet. A když ještě k tomu mám hypotéku, nebo leasing, nebo nějaký úvěr, který vím, že si tímto rozhodnutím, vstupem a spoluprácí do této společnosti si můžu za pár let splnit, že budu na nule, no tak tady to rozhodnutí existuje, je tady ta volba. A ano, teď je tady ta volba. Teď.
Ne, co kdyby, že bude až za 5 let, tak za 5 let já se z něčeho dostanu a budu tam mít volné prostředky, nějaké investice a za 5 let je tam třeba dám. Ne, to tak nefunguje. To už vím od velmi úspěšných lidí, že to takhle nefunguje. A zároveň i dneska právě třeba po tom telefonátu hodně zajímavým, tak lidi spoléhají, řeknu třeba na jedno, na dva produkty, nebo možná ani nemají nějaké produkty. A v životě je důležitá diverzifikace. Je to portfolio si rozložit do určitých možností, které jsou v současnosti, řeknu v tom reálu. A do čeho jiného si ty finance dát než do hmatatelného projektu, do technologie, prostě, kterou tady vidíte, už jasně. Já jsem v květnu 2016, já jsem dával 150 tisíc do vize, do myšlenky. Já jsem to dával do vytisknutého papíru z nějaké tiskárny, která byla barevná, a na tom byly nějaké čísla a nějaké obrázky a nějaké zhodnocení. Ale tam, co je teď v tuto chvíli? Co je tou pravdou, že vy teď můžete vzít své investice v nějaké výši a zvolit tu spolupráci, ten vstup do této technologie s jakoukoliv částkou? Tady už není co komentovat. Tady je jasné to, že to funguje, že to jezdí a že jsme se v tom svezli. A tady je potom i rozebraný ten studentský balíček, který za hodnotu 1300 dolarů, což je, řeknu, asi 30 tisíc korun, kde ten student nebo to dítě získá v té nominální hodnotě 49 tisíc podílů, tak je to zhruba přes 1 000 000 korun, které by za ty 2, 3, 4 roky tu nominální hodnotu budou mít. To už přece napovídá pan Junický v tom svém proslovu, že je tady v předobjednávkách za 50 miliard dolarů adresné projekty, tak teď to už je to znatelné. Já si myslím, že ty výhody jsem vyjmenoval. Dítě to má na svůj certifikát, na své jméno, založit mu to může kdokoliv, synovec, neteř, rodiče, prarodiče, dědeček, babička, vlastně ho verifikuje na rodný list. Ale samozřejmě potom to dítě má zajištěnou nějakou budoucnost. Tak to je tak asi ve zkratce. Dá se i tenhle ten slide jako rychle vyfotit, abyste třeba si to potom nějak přečetli později. Doživotní dividendy, předávání vlastně i dál a dál. No a samozřejmě jako každá společnost, i Škodovka, tak má svůj kariérní postup. Já jsem začal jako dělník ve Škodovce. Tady jsem začal jako partner. Pak jsem šel na pozici koordinátora nebo specialisty. Tady to je třeba konzultant. Pak jsem šel na toho koordinátora. Tady to je třeba pozice lídr. Pak jsem šel, vystoupal jsem na manažerské místo. Tak tady to je mistr. No a pak už jsem dostával samozřejmě jako mnohem zodpovědnější místa. Tak tady to je expert. Další žebříček je top expert. A já říkám, že tyto dvě pozice, nebo tři už vlastně, tak jsou o té zodpovědnosti. Jsou o tom osobním růstu, osobním rozvoji své vlastní osoby. To, že mám pod sebou nějaký tým lidí, za který mám zodpovědnost.
Řekl bych, tady to je taková procházka růžovým rájem. Tady ty čtyři kariérní postupy. A já za 25 let ve Škodovce jsem, řeknu, vystoupal na ten post nejvyšší, který jsem mohl. A ten jsem opustil a šel jsem od začátku dělat něco, co mě začalo bavit. Takže i tady v této společnosti jsou tyto postupy. No a co máme v tom našem projektu? Čím se vlastně zaobírá Skyway Capital? Máme konference, máme veřejné přednášky. Včera jsem měl jednu velmi úspěšnou v Praze, přímo v centru. Webinář, právě mě vidíte, máme semináře, team buildingy, to znamená společné povídání o tom, jaké jsou naše cíle, plány a jak nám ta naše práce pokračuje. Retorika. Já jsem musel navštívit retorické semináře, protože jsem se chtěl někam dopracovat. Chtěl jsem něco dokázat. Takže tady je i tato možnost. No a je tady i vedení týmu. Samozřejmě máme ty své lídry. I já jsem tím lídrem té mé skupiny, té mé struktury. Mezinárodní školení, je to všude vidět na Facebooku, že jsou ty školení. No a mezinárodní konference také. Facebook je, řeknu teď v tuto chvíli, jednou z položek tam, kde se Skyway ukazuje, kde se Skyway prezentuje. Jedna ukázka teď asi před měsícem, kde jsme. Ano, kde to nakoupím? Dobře, pane, víte, ano, pan Kuchválek vám přesně píše, ten, kdo vás sem na tento webinář pozval. Pokud ho máte, toho dotyčného, který vám tento link poslal, tak ho kontaktujte a tam se dozvíte ty podrobnosti, kde získat tyto investiční možnosti, balíčky a třeba i tu spolupráci. Tak to se můžete třeba obrátit i na nás. My samozřejmě poradíme, ukážeme, najdeme řešení. Chceme to, protože nás to baví. Je to úplně zcela jiná práce, zcela jiný přístup máme. Takže i tímto způsobem. Tady vidíte veřejnou přednášku v Přerově, kde má i místo moje Dáša Chlebíková, která je i v programu Skyway Capital expertem tady i na tom žebříčku. Takže jsme na to dva. Tady je potom v Kosmonosích, kousek od Mladé Boleslavy, kde máme úžasný prostor jedné hasičské klubovny. Vidíte ty samé poháry. Fakt úžasný prostředí, kde můžeme prezentovat. Jsou to veřejné přednášky pro otevřené lidi, kteří chtějí ty informace a přijdou si pro té informace. A jak už i Robert Kiyosaki říkal, MV, LR-ko, Herbalife, další produkty, které jsou velmi, velmi kvalitní, velmi známé, tak jsou vlastně pod takovým tím názvem jako síťový marketing. Jak jsem tady už řekl, už nejdříve, crowdfunding může být i sdílená ekonomika. A tento pán vlastně pochopil celý ten proces toho, jak to všechno funguje a vlastně vydal i na to velmi bestsellerové knížky, které jsou, řeknu, od věku, kdy začne ten člověk, to dítě nebo ten student začne vnímat ten finanční svět. Já bych tuhle tu knížku prostě každému dítěti vrazil je do ruky a ať si podsunul,
a ať si tuto knížku přečte, je i úžasným způsobem podaná. Takže tady jsou ty, řeknu, možnosti těch vědomostí, kteří lidi tyto knihy vydali a učí vlastně tu veřejnost toho, co můžeme mít a co můžeme získat. Kiyosaki vlastně ukázal ten cash flow kvadrant. Já říkám, že my jsme teď v tuto chvíli všichni, kdo podporujeme tento projekt, tak jsme v kvadrantu investor. A když si to tady přičtete, co vlastně tento kvadrant plní a má význam, tak je to o pasivním příjmu, tento kvadrant. A tady dole pod tím je, že peníze pracují za nás. Požíváme plnou finanční svobodu. Technologie Skyway nám to umožní a umožňuje nám to i tou spoluprácí. Příjem je postavený na práci týmu. Máme tým, postavte si ten tým a můžete samozřejmě otevřít si ty další lidi, ty další dveře v tom vašem životě. A i v tomto tady je neomezený potenciál. Tady je moje stránka. Já jsem si teď uzavřel před pár dněmi jeden balíček, který má 37 tisíc podílů. Ale když si rozkliknete tady to íčko, tady u každé té položky, když si rozkliknete íčko, tak vám to íčko něco povídá. A tady vám tato informace vám říká, že tyto podíly budou zaregistrovány do rejstříku akcionářů a do 30 dnů budou předány do toho majetku. A tady je psáno jako váš majetek. To znamená, máme ten majetek, dostáváme tu nemovitost do ruky, máme to černé na bílém, máme. Abyste věděli, tady to je 4.9.2019, jsem vlastně tento balíček jsem uzavřel. A tady i vidíte v květnu 2016, kde já jsem nakoupil ty balíčky za hodnotu. Mám tři balíčky, dal jsem za to přes 100 tisíc a vlastně získal jsem tři balíčky i s těmi stromy. Já vám moc děkuji, že jste vydrželi. Já věřím, že i tento webinář se dostane do archivu co nejdříve a bude se moci přeposlat dál novým klientům. I teď je stále živé vysílání, tak jestli máte tu chuť a odvahu tam dolů připsat eventuálně, jestli tento webinář vám dal to, co jste potřebovali, alespoň prostě na takovém, prostě takovej ten nástřel toho, co jsme, co můžete získat a co je tou technologií, tak jenom nějaký ten úryvek a tam můžete napsat. A samozřejmě takový tu zpětnou odezvu na to, jestli i ten přednes, tak jak to je mnou, mojí osobou podáváno, jestli je všechno v pořádku. Kritika je samozřejmě samozřejmá, takže i to je všechno součástí samozřejmě mého vývoje osobního a to do toho patří a já se samozřejmě budu snažit to čím dál tím více vylepšovat, aby to bylo lepší a lepší a lepší. Takže já vypínám teď v tuto chvíli nahrávání, přeju vám příjemný večer a na dalším webináři se budu na vás těšit a samozřejmě i s novými klienty. Takže příjemný večer, naschledanou, ahoj.